It is not even the beginning of the end. But it is perhaps the end of the beginning. Takže lidi, tohle je DayZ. Nebo jak lidé říkají DayZ mod. To vlastně je DayZ mod. Tahle hra je vlastně to, co započalo celou DayZ aféru a způsobilo i vývoj standalone. Tohle je DayZ mod na Armu 2. No a my se pokusíme tady přežít v zombiemi zmítaném Černarusi, ve státě Černarus. No a spawnuli jsme se právě v kamence, akorát jsme se spawnuli. A pokusíme se tady přežít a neumřít jako nějaký noob velký. Tak, každopádně Černarus je zmítá na bandity a my se pokusíme hrát na tu lepší stranu. A v první řadě bude dobré, když se dostaneme tamhle do kamenky. Tak, půjdeme tady rákosím trochu. Tak dobrá, dostaneme se do kamenky. Jeda, způsobili jsme tady ve vesnici menší rozruch. A kamenka, už nás pronásledují zombie. Jde v domečku nic. Radši vypadneme, než nás klíčí, co je tohle. Titiva a co? Dobré. Zombie je tady nějak moc na můj vkus, až moc teďka. Myslím, že se jich týká jen tak nezbavíme, protože jsme udělali pěkně velký rámus a varovali jsme celou vesnici o tom, že jsme tady. A to není dobré, protože zombici jsou zrovna dvakrát dobří pohostitelé. Musíme se jim utéct. Tak, poblíž odsud je airfield, do kterého bychom teoreticky mohli zajít pro nějakou tu lepší výbavu. A tady v DayZ platí jedno pravidlo, že v airfieldu není nikdo friendly. Oh, batoh Alice. Výborně. Máme větší baťůžek, ten se vždycky hodí. A bohužel ještě nemáme se jak si čím bránit. Tady je assault pack, to je menší baťůžek, než máme právě na sobě. Pak je tohle. Pistol, flashlight. Světýlko na pištoli. Dobře. A chtělo by to zbraň. Tětiva a lučiště. Pro výrobu kuše, ale nějak teďka nechci vyrábět kuši. V první řadě by bylo dobré najít si nějakou obranou zbraň. Je docela jedno jakou, ale chtělo by to aspoň nějaký Makarov nebo něco prostě, co střílí. To je to hodně uzavřené. Normálně se můžeme. Tak, doplníme trochu tekutiny. Ještě by to chtělo zkontrolovat nějaký dům, do kterého se dá jít. Tady někde na pláži, tamhle vzadu. Já jsem jsem varoval hordu. Když půjdeme po téhle železnici, tak dojdeme do Balota Airfield a dál do Černogorsk. Já bych docela rád došel do Černogorska, protože Černogorsko je, nebo Černogorsk, já tomu říkám Černogorsko, je to sice špatně, ale říkám tomu tak. List papíru. Závěť nebo vásení. Každopádně do Černogorsk by to nemusel být špatný nápad jít, ale my se nemáme totálně čím bránit. O, tady máme páčidlo. Trošku Half-Lifeu, ne, do toho DayZ. Tak, teďka jsme ale absolutní bamby, nemáme absolutně žádné věci, nic. Hlavně pozor na bandity. Bandity by nás mohli lehce pokropit. Každý každého. Krabička z hřebíky. Vezmeme krabičku z hřebíky, kdyby jsme našli náhodou. Je dopacová kovová trubka, ha. Kdybychom našli baseballovou pálku, tak bychom si ji mohli pobít těmi hřebíky. Sodovka. Něco na pití, až budeme mít žízeň. Máme kanistr 20 litrový, ale jaksi nemáme auto, takže nám kanistr je teďka k ničemu. Tady hlavně musíme se nahrupat, jestli náhodou není nějaký sniper. No dobrá, poběžíme po téhle cestě dál a snad doběhneme do
někam, kde je to prostě více zajímavé. Úspěšně jsme se dostali do Komarova, které je jenom opravdu malý kousíček od airfieldu. Baloty airfield. Ale stále nemáme žádnou zbraň. A chodit do airfieldu jen tak bez zbraně je taky trošku sebevražda, protože určitě má na mužce 1000 sniperů celý airfield, i když... Když proti tomu nic neuděláme, jak kdybychom měli zbraně. Snipeři jsou totiž potvory. Tak jsme se úspěšně dostali až k balotě airfield. No, ale tady se mi to vůbec nelíbí, tady to vypadá až moc nebezpečně pro nás. To je moc těžcí, děláme moc silné šlápoty. Nebudeme moc slyšet. Tady je ACT Tower. ACT věž. Je otevřená do kořán. To může leco se znamenat. Myslím si, že i tak to riskneme. Nemáme co ztratit. Mrtví vojáci. Halo, někdo nahoře? Ne, ale... Je tu 1911. Krásná to zbraň. Alespoň něco. Tohle nám poslouží tak na ochranu před zombiemi. Tak, tady vezmeme náboje. Aspoň tu 1911 jsme našli, to je docela silná zbraň. Zavřeme za sebou a vypadneme. Tak, stříháme tady s hangárem, já totiž nerad chodím před hangár. O, hele, tady je tahle blbost. Není třeba nic zajímavého. Spoustu havarovaných aut tady je. Wow. Se na chvilku odbugl. Myslím, že to Černogorsku nám odbíjí zvony. Mrtvý hráč. Tady. Jak se sem sakra dostal mrtvý hráč? Kdo ho tady zabil? Máme tady vraha. Někde. Tam je další. Pane bože, tolik mrtvol. Co to sakra je? Jsme zombie. Znamená, že u toho i... ATC nikde nebyla žádná zombie, sakra, co to je? Vždycky bývá zombíku strašně moc. Ale tady nic. Zajímavé. Nedupej tak.
zombíko vyhrabe. Zombíko vyhrabe ve věži. Mrtvé kůře! Jak to se sem dostalo? Každopádně v hangárech tady máme pouze neprůstřelné, nebo neprůstřelné, máme tady náhradní sklo. To mi ale při vší úctě vůbec nepotřebujeme. Tady jsou nějaké věci. A stále nás stíhá tenhle retard. Tak pojď, zombíku. Fight like a man. S bohem, kámo. Doufám, že ta střela nešla slyšet moc daleko. V co největší rychlosti popadneme... O, páčidlo, tady ta sekra nejde vzít, jo? To je tady jenom textura. Tady je mrtvý bandita. Bože. Tolik vybavení se mi... O tolik vybavení se mi nikdy ani nezdálo. Mrtvý bandita, dobrý bandita, myslím. Všude to jsou samé mrtvoly. Co jsem zřejmě... Zemřel na vykrvácení. Sherlock Holmes, dedukce 1000. Prášky proti bolesti se můžou hodit ještě jedny. Taky asi jeho tělo tady necháme dál hnít. Prašivýho banditu. Fuj, doufaj. Můžeme být rádi, že zatím nikdo nevystřílel nás. Takže tady kousek dál, tady tímto směrem u moře je jeden... vojenský tábor, tak bychom se mohli zkusit podívat tam, ale velice opatrně, protože by tam mohli hlídat lidi. Začíná se stmívat. Poměrně brutálně, my nemáme noční vidění. Takže bychom to měli urychlit a poté přespíme, protože přece nebudeme běhat v noci, počkáme poté na den. Ale teď dokud je ta noc, tak bychom mohli se ještě podívat do tady toho kempu. Dokud je ta noc. Mají tady nějaké rádio. Jsou stany. Prázdná cínová plechovka, nechci. Do Daisy modu byl dokonce přidán i model krevní skupiny. Takže teď, když dostanete špatnou krevní skupinu, tak umřete. Vojáci tady po sobě nechali pouze mrtvoly a prázdné cínové plechovky, jak to tak vidím. A bloodbagy. Spoustu mrtvých vojáků. O já, toto je... MP5. Krásná to zbraň, tady jste M16, ale... Pokud máme náboje do toho, tak si necháme tohle. Britský batoh. Velice dobrý baťužek. Jeden z těch už docela větších baťuhů. Polní lopatka, ta se vždycky hodí. Jo, ale zatím... Nikdo tady není, což je divné. Na čemu tady někdo je? Dobrá. Pobrali jsme, co jsme mohli a... Myslím, že odsud zase rychle zmizíme. Bývám tady jak káča v čepici. Každopádně toho banditu, co tam někdo zabil, tak mu vzal zbraň, protože měl u sebe náboje. Ale neměl u sebe už tu primární bouchačku, takže tak. No, myslím, že se vydáme do Černo.
do června. Sice v červnu to asi koupíme, ale stojí to za to pojat se do Černogorska. O, tady běží hráč. Zkamarádíme se s ním. Hey dude, are you friendly? No, man, don't shoot. Yes. Are you friendly? Yes, I'm friendly. Well, that's nice. Yes, I'm become hero. Well, that's nice. I'll leave you alone. You can continue with your journey. So, bye, man. Yeah, thanks, mate. Bye. Většinou jsou lidé hodní pouze, když nemají zbraň. Jakmile se k té zbrani dostanou, tak se jejich chování rapidně změní, ale tenhle chlapek zbraň neměl. Tak ho necháme žít. Budeme hodní. Takže tohle je Černogorsk. Takové pěkné město, tohle je přístavní, chci říct tovární část, od té se budeme raději držet dál, protože tam na nás číhá největší nebezpečí v podobě snajperů a různých odstřelovačů, takže na ty obzvlášť bacha. Já se radši nastavím automat na tu MP5, protože nemyslím si, že teďka budeme střílet na velké vzdálenosti. Víš, tady zase slyším někoho hnít. Remington. Nechci sekeru. Ježíši Kriste. Což jsem to provedl? Jsem bral MP5 a vzal jsem si jeho sekeru jako zbraň. To jsem nechtěl. Všechny lidi nacházím mrtvé. Takový škrdý pocit, že všude přijdete prostě a už je dílo dokonáno. Já jsem rád, že nejsem na jejich místě, i když každou chvíli můžu být, v černu jeden nikdy neví. Do hasičské stanice je naprostá hovadina chodit, protože tam na nás čeká pouze překvapení v podobě snajpera, který má namířeno. Na hotelu by taky někdo mohl být, ale budeme doufat, že není. Obvaz si brát nebudu. Tady už naše stopy docela blokuje zvuk moře. Takže toho využijeme. Tak, tohle je moje oblíbená hospoda. Tak se zkusíme. Zkusíme si podívat do naší 4 dobré hospody. Hadu. Někdo v hospodě. Nikdo není v mojí hospodě, výborně. Taky v té hospodě nic není. To je vedlejší. Nečum se na mě. To je zraná zombík divá jako... Já si tě najdu. Dlouho se tady nebudeme zdržovat, protože za chvilku umřeme hlady. S takovouhle. Ale tady je další baťoch normálně. Moc baťohů jsme dneska už našli. Až je to nezdravé skoro. Ok, tak já se zase vytratím zadním vchodem.
Tam je International Hotel v Daisy Standalone už jaksi rozbitý. Lidé tady doma je stavěli barikády. Proti hordě. Bám se, že hordu nějaká barikáda jen tak nezastaví. Hey dude, are you friendly there? Lying on the ground? Hey man. Are you friendly person? Talking around a little bit. Talk to me, are you a friendly person? Yeah, of course. Well, that's nice. I won't shoot you then. Okay. You have broken legs or something? If you could put your hatchet in your backpack, then I will give you a morphine, but put the hatchet in your backpack, please. It's full of heat, but I can put it on the ground if you want. Okay, put it on the ground then. Seems like you're friendly. You wanna team up? You can pick up your weapon, I trust you. Tenhle chlápek zdá se být hodný, tak ho necháme žít, nebudeme přece bandita za každou cenu. Až si mě střelí dozad a zabiju tě. No a když mě střelí dozad tou brokovnicí dvouhlavňovou, tak už mu asi nic neudělám, ale... Kam se mi ztratil můj kamarád? OK. Ten se s tím moc nesere. Ten, kdyby mě zabil, tak mě nemá pořádně moc co vzít. Nevím, jestli bys toho nějak profitoval. Jestli bys toho měl nějaký velký zisk. A i když tenhle chlapek nevypadá moc jako Bambi, ale pozor, pozor. Jde do kostela. Dobrá tedy, tak... Jde do kostela, já... Tak byl trošku chvíli, ještě každopádně jeden chlápek, ještě běžel tam zadem. Ale než se pustím do konverzace s někým, tak vždycky raději mám zbraň. Jo, kámo, neblbni. Hello. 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 Ah, it's my mate. It's your mate? Hello, yes. Yeah, of course. Okay, okay, friendly. So, what you planning? I was searching for Morgan. We wanna head to Kamenka and go to the... Airfield? To the map. To the map end. No, end of the map, have a look of other bases or maybe choppers or something like that. Okay, okay. That sounds interesting. Yeah. We had first a car, we got a car, but we lost it before 30 minutes. With all our stuff inside.
That sucks. Yeah. So we might move, because we'll get hunger if we stay. Yeah, would be better. We could check the supermarket. Okay, I'm complete for you. Okay. Zdá se, že tihle hráči jsou více než friendly. Což je velice dobře. Dobré. A už se tady spawnul loot, výborně. Sorry. What the fuck? Nechtěl jsem střelit. Polévka. Nechtěl jsem střelit. Kurva fix. Bloody hell. There's a big backpack. A big backpack. Ooh. Se mi líbí, že jsme našli takové poněkud friendly hráče. Zase, že do té brokovnice nemá, no vlastně asi má náboje, ale nestřílí, protože střílet do zombíků dvouhlavněvou brokovnici je poněkud blbost. Doufejme, že ten za náma nemá zbraň, co říkal, že je friendly, ale... Dobrý. Necháme to být. Necháme to být. Bojím se, že tady toho posledního nepoznám. Tenhle má sice bandit skin, ale když je friendly a nestřelil mě do ksichtu, tak ho nebudu zabíjet. Guys, I'm gonna change clothes. I'm gonna wear a soldier uniform. Okay. Ještě jsem chtěl říct, že jsem si nakradl vojenské oblečení, když jsem putoval do Černogorska. Fun new clothing. Yeah, nice. Pěkné armádní oblečeníčko. Mrtvý hráč, tady. Jak se ten sakra dostal? Maximálně ho tak zmasakrovali zombíci, to je. Měl dvě bandáže? Asi to byl fresh spawn, který mu se nelíbil spawn a tak se rozhodl nechat se zabít, ale... takovou politiku já moc nemám rád. Já se s tím spawnem většinou smířím. Takže my teďka jdeme... sem. Nerad bych si spletl tady toho Bambiho. S nějakým jiným Bambim, to by... nebylo moc super. Co, ty jsi už to otevřel? Neotevřel, tak to otevři. Otevřel to sobě a na mě se puškohled. Ne. Proč mi to nechce vzít puškohled? Remington. MP5. Vypítá plechovka. Britský baťůžek. Ten já rád. Dobrý. Jsem se lekl, že to dopadne hůř. To je můj krátký disconnect. Myslím, že bychom se tady neměli zdržovat dlouho. Nějaký jídlo máme, ale já se bojím... že
této hře to totiž není, v tomhle serveru to není tak, jak na všech serverech, že vám to doplní celé jídlo, pití, ono vám to doplňuje po částech. Hey there, boys, are you friendly or you're not? Hello! Hello, where are you, Mnir? Are you a friendly person or are you not a friendly person? That's the question. I'm friendly. I'm friendly. We should go away. There's coming more people. We should go away. Okay, probably because the other guy is still on toilet. Tady začíná shlukovat moc fresh spawnů a to nevěstí nic dobrého. Tell your other dude we're leaving. We should leave now, because there's more fresh bones coming. Yeah, I've seen, but problem is he's on the toilet. Where? Your toilet? Yeah, toilet. Oh shit. on his toilet he is, yeah. Yeah, yeah. And where did he disconnect? He don't disconnect. I think he's still in the tent. I hope so. He's dead. They killed him or zombies got him? We don't know. Yeah, just stand in the bush. The zombies won't aggro you. They'll give up. They'll give up. Don't worry. Okay. Ow. You shot me. Ach jo, kurva, práce s lidma. Ježišmarja. Se nám to trochu celé zvrhlo. Tam ten chlapek do mě začal střílet, normálně mě střelil do ksichtu. Prostě vůbec ho nezajímalo žádné friendly, přitom jsem ho nezastřelil a nakonec mě střelil do ksichtu. Střelil mě do ksichtu. Winchesterem, nebo co to sakra měl. Ale přežili jsme. Přežili jsme a to je důležité. Ale každou chvíli ztratíme znova vědomí, protože jsme to poněkud hnusně schytali. Teď nás zabije i... No, už se nám trochu začínají vracet barvičky. Pomalounku.
Takže tak. Zjistili jsme, že máme špatnou krevní skupinu. A pokusíme se dostat někam dál a... Musíme se dojít do Zelenogorska, to by mohlo být dobré. Zelenogorsk zní jako... To pravé, jo. Až tam budeme, tak... Třeba najdeme nějakou tu krev. A nějaké to jídlo. Takže vyrážíme.